Obvinění pěti firem padlo poprvé už v březnu letošního roku. Společnosti ale proti rozhodnutí podali stížnosti k vrchnímu státnímu zastupitelství v Praze. To je 17. července zamítlo a obvinění pěti firem tak nabyla právní moci. Při rozhodování o těch stížnostech jsem vycházel nejen z trestního řádu, ale především ze zákona o trestní odpovědnosti právnických osob, který je tedy účinný od roku 2012. Mezi obviněnými jsou také vysoce postavení manažeři stavebních firem Enteria, Geosan Group, Štrabak nebo Metrostav. Úřad pro odhalování organizovaného zločinu zasahoval v Hřebčíně a ve stavebních firmách v květnu 2013 po několika měsíčním vyšetřování. Rekonstrukci Hřebčína provázely problémy i později. Výběrové řízení bylo opakovaně zrušeno a znovu vypsáno. Zatím není jasné, kdy se případ dostane k soudu.